Je tady krásně, viď miláčku. Kdyby jsme jeli do Itálie místo na Lipno, bylo by to lepší. Ale prosím tě, kdyby si měla s tou tvojí italštinou v té Itálii problémy. Já ne, to Italové. To jsou ale fóry. Zlato, co kdyby jsme se šli po večeři trochu pohoupat? Pohoupat? No, na houpačky, jako za mladá. Pamatuješ, jak jsme tam u nás chodili na to hřiště u rybníka? Kolik nám tak mohlo být? Jo, to byly časy. Ty takový mladíček, krásnej, kudrnatej a neměl si pivní bachor jako teď. Jenom takový pekáček buchtíček, jenom si kousnout. No ty jsi měla taky pevnější prsa, jen si kousnout. No ty si je kousal pořád, to jsme dováděli pořád. Teď plní své manželské povinnosti jednou za kvartál. No, teď by se ti ty tvé pytliky cementu rozsypaly, kdyby jsme dováděli jako tenkrát. A ty se divíš po 3 dětech? A kdo je tak tvrdě vydřel? No já, chlapi prostě musí odřít všechno. Jo, vy si ho sami i porodíte, jo? Kdyby na to přišlo, tak bych neměl problém. Já nevím, kdo se tam kácel, jen viděl krev. Ještě ani hlavička nevykoukla a už ti tam sestřička musela křísit. Taky jsem to dělal naschvál. Taková pěkná sestřička. No jsem viděla, jak si tam po ní pokukoval. Podívej, jak je dneska krásně. Zase se mi oloupou záda. A to by se ti jako u moře nevoloupaly, jo, nebo co? U moře bych se koupala. Tady se můžeš taky koupat. Dokonce i lítat. Ty idioté! Vidíš, aspoň se ti nevloupou záda.